vás vítáme u dalšího videa. Nemůžu to, tvářím se jako... A svítí slunce do očí. Nevzali jsme si brýle. Teď jdeme pro Emičku do školy, jdeme pěšky. Protože máme přespávačku na baráku už asi 4., 5. den. A odsud je do školy úplně kousek. A ráno jsme slíbili Emičce, že pro ní půjdeme a dovezeme jí koloběžku. Ale takhle, že půjde pěšky, že pro ní půjdeme oba dva a pro ní to je prostě zážitek. Ona z toho má radost. Takže tak málo stačí k radosti. Tak a ještě nikdy ze školy pěšky nešla. Včera se mnou. Jo, vlastně jsi pro ní byla včera, Jo, viď? taky jsem jí Já jsem spal po noční, takže o tom nevím. Dali jsme jí čučího. Když ten celý den stejně běhá po zahradě, jemu se tady moc líbí. On už je po ulici pes, ale zítra jde na stříhání. Konečně. On už je normálně jak ten strašák v poli. Procházka dobrá, jdeme jako parčíkem. Ty ale teplo je, viď? Nádherně je. Zítra má pršet 17 stupňů, takže Však. to už nic voda. Dneska má být poslední den takhle hezký. Já bych šel do bazénu, ale ona si bude ještě ledový, on se musel dopouštět a čistit. Budeme se opalovat Dneska budeme točit. a pak se budeme opalovat. Když já už jsem se trochu opálil, Sára mrtě. To není On takhle teďka vidět není, ale Radec se opálila. Leluna mi říká, že jsem úhel. Jdu ji nahlásit. Jsme si tady sedli, čekáme. Ještě má 4 hodiny do zvonění. 4 hodiny. Minuty. Ne hodiny. Hej, my a naše počty. Tak určitě bychom tady nečekali 3 Ale hodiny předem. čekali bychom tady 4 hodiny. Tak do školky jsem pro ní chodil třeba o hodinu předem. No to ne, ale tak... No jo, vždycky jsem tam seděl třeba 3/4 hodiny a čekal jsem na ní. A kdo za to může? Proč já? To mě doma furt dodělávala. Chudák bude tam brečet, nebo budou jí zasnutí týst, tak já jsem si pak říkal, jo, je pravda. No. Tak jsem se ustrojil a šel jsem si tam sednout. Jaký krásný pocit, když víš, že máš dohled ty. No to jo. No. A ona už je starší, hele, Ty, ta ale škola vidím. už je... Já jako za mě je lepší škola, než školka. To asi jo. Slezej mi oči. Čekali jsme tam jako dlouho, Sáro, skoro 10 minut. No, to je dlouho. Jo. Pojď učit, jdem. Tak jak bylo ve škole? Co se dělá na přechodě? Rozvídla ses? Nerozvídla ses, víš? No to brzo. To musíš, babuno. Až budu velká. Ne. Jeď nebo tak. Jo, škoda, že je dneska poslední den takhle hezký. To pak bude léto, ne? No, doufejme. Jestli to bude jak minulý rok, Tak milé to budeme mít. tak to stálo víš za co celý léto. Když jsme nebyli na dovolený, tak jsme si pořádný léto ani neužili, že to byla furt zima. Tady ne, no. Se blížíme k baráku. Dáme si teď oběd. Máš hlad, Sáro? Ne. Jo, já umírám hlady už. Pak co máme v plánu? Možná domů pro věci, ne? Pak si lehnu na lehátko a budeš celý den kolem mě skákat. Aha. Jsi měl nějaký sen, ne? Jsi to normálně přehnala. Kde je tady šéf? Kde je šéf tady, lásko? Jsem myslel, že řekne máma, normálně bych to vystřihl. Fuj, jak mě ta procházka zmáhá, jak je bedro. Jen choď. Ty to potřebuješ. Trénink. Koukám na extrémní proměny, teď jsou slovenský, a ty slovenský nejsou takový. Počkej, jako tím chci říct, že bych potřeboval extrémní proměnu, jo? Extrémní ne, ale pohyb ti neuškodí. To už bereš. No co? Aspoň je vidět, že se máme.
to slyším, by jen kašičce. Teď budeme tady chvíli čekat před branou. Venčují se velký psy. Psi. Už šel táta zavřít. Pši. Pak nám musí otevřít, já jsem si zapomněl ovladač v autě. Už je šel zavírat. A my už tady máme vytažené sezení. Ukážu vám lehátka, kde na nich se Sáru jsme poslední 2 dny leželi. Dáme se válí Emička. Dáváš čučimu vodu? Co bazén, čistí se? Aha. Super. Bude připravený. Sáhni, jestli je studený hodně. Se bojíš pavouku? Tam byl včera totiž pavouk, úplně obrovský. Emička vám ukáže, jak umí s kruhem. No pojď. A teď otočku. Šikula. Čekáš, ti to ulítne. Pod posledním vlogem, myslím, bylo z Liberce, když jsme tam říkali, že jdeme na jídlo a to jsme netočili, tak nám někdo v komentářích psal, že chtěl vidět to, co jsme si dali k jídlu, tak vám to ukážu dneska, co máme k obědu. Takže máme zapečené těstoviny, chutají ti. A já k tomu mám ještě salát, salát okurku salátovou s mlíkem. A zakysanou smetanu, já nevím, co se tam všechno dává, ale já to úplně miluju. Já nesnáším ty tvrdý. Ty nemáš ráda ty opečený, viď? Ale jinak já osobně miluju zapečený těstoviny. Já mám, jako jo. Předeme nabouchat a uvidíme, co dál. A tady nám naše servírka nese pití. A ty se nejdeš najíst? Máme polední klid. Tady kávičku jem. Máš nějaký plány? Musíš Za se jít. chvilku půjdu mít masku a půjdu se Teď opalovat. jsem to chtěl říct, že se budeme nahodit do plavek. Až dopijem kafe, ale já nevím, jestli to vydrží. Dneska vypadá nemělo to, že jo? vůbec svítit. To je hezčí jak včera. Včera bylo jako, že to, ale ne takhle. Řekl bych, že dneska to víc pálí. Sedneš do auta 40 stupňů. No tak v autě, to je masakr. To co? Miloš. Nevím, někde tady běhá. Co to máš pro něj? Tak pohodička s kávou nám moc dlouho nevydržela. Jdeme si zahrát. Tak, můžu? Schválně, kdo pozná, co to je. Ale běž až tam zvuce. Však nepodvádím. Jdeš taky? Jasný. Emička vyhrála. Pojď, Miloši. Já říkám. Ne, máš jít nakonec, já říkám. Pojď, Miloši, ona říká. A musíš pak dělat sochu, ne? A kdo se hne, tak musí od začátku. Jo. Nejda se pohnout. Běž nakonec. A máma žaluje. Teď ty běž, Miloši. Už se vidíš v Egyptě. A je to strkač. A mamo. Tak už jsme tady asi 5 dní. Co se nám změnilo tady? Dovežená dlažba nová. A tady klema, ty kameny se budou zadlážďovat. A tady nám přibyli nový. Takže tam máme takový ostrůvek. Se to nezdá, ale na té zahradě je furt co dělat.
Tady probíhají sportovní aktivity. A jdeme dělat Já to zkusím taky, miláčku, pojď mi to. Ne, a musíš to vydržet. Já to vydržím, Dick. Já umím v tom i sprintovat. No ukáž. A s tleskem, jo? Počkej, čuči. A počkej, a tady. Čuči. On je jak blázen. Tak co? Co je, miláčku? Čo je? A s tleskem, umíš? Pojďme, čuči, není. Zkusím vodu. Jenom mají na koupání dneska. Já ti něco ukážu. Co? Jestli je na Skočíš tebe bazén otevřený. No jo, tak z prchu teplou. Však právě, že teplo. My se tady takhle opalujeme a Sára, že se jde osvěžit a ona jde pod horkou vodu pod sprchu. No, Jo, Sundej, musí to pojď. fungovat. pojď sundej a lásko to máš to. Jo, ale tady je vedro jak v sauně. Ježišmarja, to je ledový. Já mám. Škoda, no, tak to Ani nedám. ale to budeš muset. To je jakože fakt extrémně studený. Podívej se, Kde? Nebude. Strejda tomu nerozumí. Takže Letošní koupačka. Nakonec jsem sem vlezl. sezóna, Není to tak ledový, jak jsem říkal. je to ledový jak svině. Není. Ale je úplně krásně, bomba. je teplo. Pojď taky, Sáro. Jasně. Pojď. Jo, Já mám po koupačce a Sára mi teď dělá ledový kafe. Ukáž? To jako šejkuješ, jo, takhle. já nevím, co to je. To jsem viděla. Na videu. Ona Je hotový, hraje. jo. A dala jsi tam tu? Dala jsi Lukáši, tam smetanu? Ne, míchej se mi do řemesla. Já se jenom tam. A ta pěna proč nejde dolů? Nevím. Pěnu jsem chtěla. Chceš, Miloši, kafe udělat? Ne? Přišel jsem bratránek na návštěvu, on má taky Yorkshire. Jo. Tady jsou 3. Tady máš Čuči, Mickey a Chico. Jo, to až teď se tam dal ten let, jo? Jsem zapomněla. Normálně, jako kavárně. Delonji. Hej, ale ty se teda pěkně opálila. Ty Jo. jsi úplně černá. No to já jsem černopvenal. Víš, co se říká? Hej, 3 dny se opaluju, nic. Jeden den se nenamažu, tady jsem seděl na sluníčku a normálně jsem se spálil. Chcete, bábo, ledový kafe? Chceš, udělám ti taky. Proč ne? Dobře. Proč si nedáš s náma? Taky ochutnám. Jsi někdo dostal, víš, všechny? Jo, to je dobrý. Co já to tady mám? Čo mě se žaj diví, fousy, Sáro. Ty brjo, ty jsi starý. Já stárnu. Udělám ti taky. Ale já se cítím jinak na 18. Pojedeme domů. A jdu zhasnout Pepině. Já jsem tam byl ráno jí dávat papání a rozsvěcet. A Sára ta si ještě chce jít pro nějaký bramburky k Vietnamcům. Fuj, tak tady tak 40 stupňů v autě. A pak se vracíme zase zpátky. Takže už jsme se teďka přesunuli tady nahoru, jsme u Emičky v pokoji. Sára ta vedle kouká na televizi a žehlila. A já tady učím Emičku karetní kouzla. Tak, Ukaž nějaký. představuj si, že jsi vyhodil tam. Že jsem ti ji vyhodila. Dobře. Je to ona.
Učí mi karetní triky, Tak já no, jim to ukážu. který jsem kdysi za mlada ukazoval klukům v hospodě. Je krásně. Je krásně, vy jsme se přestali válet, šli jsme ještě sem vypustit Čučina, A? takže Můžu to říct? jsem takhle vylezl na zahradu, tyjo. On je fakt jak v létě, úplně nádherný počasí. Můžu něco říct? Můžeš? Když někdo dá odběr, tak vám ukážu moje kouzlo. Dobře, takže dejte odběr a ten dodáte odběr, tak vám ukáže Emička kouzla, který se mi naučil v kartách. My si jdeme teďka tady chvíli sednout. Jinak Doufám, že mě neštítnou komáry. tamhle vykládaj nákup. Táto A ukážu. toho já současnit nechci, mě to nebaví. Já to nemám rád. Všechno rovná tohle tamto. Za chvilku to tady bude svítit všude, ještě až se víc za to. Nic nezatáhne. Ráda by jsem tam Setmí. Ráda by jsem tam skočila. Plně bys tam skočila? Teď by ale večer je dobrý jako do bazénu, to je fakt dobrý. Je krásný. Že Měla to- jsi jít se mnou odpoledne, když jsem byl v bazénu. Táto, mě by to štípalo. No jo, jsem vám to ještě neřekl. Ukaž ručičku. Tady. Emička se dneska, počkej, Emička se dneska smekla. A ještě tady, můžu to... Tam ne. A ještě to má jakoby na stehínku. A má to, no, to takhle na kameře není vidět, ale fakt to má odřený hodně. Takže se pak bála jít se mnou do bazénu, že jí to bude štípat, i když jsem mi říkal, že to štípat nebude. A tam je chlor. A Tam není chlor, tam je sůl. my jsme tady udělali prestáčky. Teď jdeme kontrolovat. Emička se Strejdou prej tady udělali past pro ptáčky, aby chytli. Jo, to jste tady jako takhle do klece nastražili chleba, jo? Se Strejdou. A někdo to už si nedl. Jo, to oni zase odlítli, jestli tam zjedli. Co teda vymyslel, aby po chudák. Vymýšlí Strejda sami blbosti. Jo. A ještě si spadla kvůli němu. Že Ne, jo? kvůli čučemu, protože za mnou chodí. To dost tady kreslila odpoledne, jo? Jo, hádejte, kolik tam je. Čuči, co ty zase koušeš? Klacek. Furt něco žere tempet. A tady to namalovala máma. To je hezké. No, šikula máma. Jaký se vám nejhezčí? Musíte jenom jeden. Máte jeden pokus. Jako jaké je nejhezčí, jo? Jo, Mně se tak to nejvíc napište do líbí. komentáře, jaké je nejhezčí. Mně se líbí nejvíc tenhle. Ten se mi tak povedl barevný. Jsem vám chtěl ukázat, jak se to tady osvětlilo. Ale ono na telefonu ještě vypadá, že je víc světlo. Tak tu máme ráno. Počasí se nám pěkně zkazilo. Začala být pěkná zima. Ale i tak grillujeme. Já teďka vezu Čučiho na stříhání konečně. Protože už je tak zarostlý, že to je až moc. Pak jedu domů Pepině rozsvítit. Pak pro Emičku do školy. A pak musíme vymyslet, co budeme dneska dělat, protože na opalování to opravdu není. To jste ještě neviděli, když jsem tam Čučiho nesl, on se na mě přimáčkl jak dítě a normálně nechtěl k paní jít. Chudáček. Určitě tam brečí a stejská se mu po nás. Já si myslím, že jsme ho opustili. Tyjo, já jsem si normálně musel tady v autě zatopit a zapnout sedačku, mě je zima. Já jsem totiž ještě v kraťasech. Jdu ještě na benzínu. Pak už konečně rozsvítí ty Pepině. Počkám už rovnou doma, než pojedu zpátky na barák. Paní říkala, že bude Čuči hotový za půl hodinky. Tak nemusím furt lítat sem tam. Tak jsem všechno uběhal. Vyzvedl jsem teď Čučiho. Paní ho chválila, že je moc hodňoučkej. Moc mu to sluší, úplně prokoukla, vám ho hned ukážu.
Tak tady je. No ukaž se, jaký to sushi. No krásnej seš. Tak co říkáte, prokoukl sushi mu to? Koukám, jede a nikdo tady není. Tady je akorát náš pan starosta Mickey. Kde jste? Tak on je tady vevnitř cáda. Budeš taky dávat na grill? Jo. Ty kula, co říkáš na Čučiho? Prej je moc hodnej. Kášlí, mimiko. Kášlí to taky. Ukaž tu nádheru. Já vám to ukážu. To griluju na oběd, cca přesně na 12. bude tedy připraven. Pom, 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 pom. Ty jo, vypadá to dobře. Holky, vidíte, ještě klobásy, no, to dělám bábě tvojí. Jsme na zahradě, takže rukavice a tak není potřeba. Prostě přírodně. Já vám to ukážu, jo. Hej, neže budete slintat. Jo. Jak v těch pohádkách, víš, jak se vždycky zakousnou do kuřat. Abyste se nedivili, jo, proč to točím takového blbýho úhlu. Sára mi zakázala, abych ji teďka natáčel, jo. Protože jsem jak bosorka. Takže proto, když mluví, tak to neukazuju na ní, ale ukazuju vám ten grill. Je mu fakt šlehu. Jako Nemá. fakt. A tak mě to nevadí. Jsem ráda jak bydlák. Kolik hodin za chvíli máme jít pro houbku? Ty půjdeš, já nepůjdu tak. Hele, on začíná svítit, že by se rozsvítilo Takže. nakonec. Salámy, zavři si. Já si jdu tady klema vypít kávu. Sednu si pěkně sem na sluníčko, když se na chvíli rozsvítilo. Ty tam odpočíváš, Čuči? Pak půjdeme pro Emičku, nebo vlastně spíš já půjdu. A jinak máme nějaký plány na dnešek, ani ne, viď? Jak bylo ve škole, lásko? Dobrý. Ona byla trochu zklamaná, já jsem mi včera slíbil, že pro ní půjdu zase pěšky s koloběžkou. Že viděli jste sami, jaký bylo počasí. Chvilku to vypadalo, že bude pršet, pak se zatáhlo, teď se zase rozsvítilo. Takže jsem to nechtěl riskovat. A Čuči je ostříhaný, uvidíš, vypadá jak herec. Je to peckový, takovýhle oběd Sára ugrilovala. Co to hraje? Jo, rozhlas. Pořícký rozhlas. Spokojená s obytkem. To rýži ne, masíčko. Ale když ty nejíš brambory, tak ti máma udělala rýži. Dobrou chuť. Vidíte originál vesnice. Hlásení rozhlasu. Tak jsme po obědě. A já už jdu zase dělat poslíčka. Jedu vybrat Sáře další balíček z Temu. Tak jsem zvědavý, jestli to dopadne jako v minulém tom vlogu, že tam byly samý, jak to říct slušně, věci, co se nedají nosit. A jestli jo, tak ji normálně zakážu tam něco kupovat. Taky malej tentokrát ten balíček. Jsem zase čekal, že to bude nějaký velikánský pytel, jak vždycky. Nějaké divné usáry. A ještě zajedu na benzínu. Tam je furt otravuje, ale já dělám poslíčka dneska, opravdu. A tady se seká tráva. Čuči! Vypal! Ty zmetku! Hej! On mě skočil do auta, já mám vyčištěný. Nejedeme domů, pojď. A ven. To vidíte, co jak je nevychovaný? Ty zmetku. A se celý auto čistil. Sára nechce, tak vám udělám já unboxing. Takže tam byly. Aha, mám obráceně. Takovýhle svítivě zelený plavky. To je všechno pro Emičku. Ale Sára i já máme stejnou barvu plavek. A pak tenhle ten set. Jaký máš šatičky, Emi? Takovýhle šaty a takovýhle tričko. Líbí? Jsem ti byl teď vyzvednout a tamhle máš plavky ještě. Ty jo. A co je
To bude všechno, to už je jenom prázdný ten papír. A kdyby šla bába? Když bude bába. Ty chceš zaspadnout jak včera? Báby, půjdeš se mnou do parku i s Klejdou? Teď přesunu ke mně na samotku. Já jsem u Emičky v pokoji a tomu tady říkám samotka. Jak spíme tady na baráku a v nějakém vlogu jste mohli vidět novou sedačku, jakou jsme si tam dali. Ale my se na ně všichni tři nevejdeme. Takže Emička se Sárou spí tam a já tady sám. No a doufám, že se vám naše přespávačka na baráku líbila. Dostali jsme se na konec vlogu. Nechte nám odběr, like, zvoneček, komentář, jak to znáte. Mrkněte na náš Instagram, tam vždycky dáváme nějaké fotky, nějaké blbosti. A uvidíme, jestli ještě budeme pokračovat dál, pak v dalším vlogu tady možná něco ze zahrady, my nevíme sami, jak dlouho tady ještě budeme. Tak se mějte zatím hezky. Čau.